Ahoj přátelé, dobrý den, já se jmenuji Tomáš Heisler a snažím se leta přijít na kloub tomu, proč tak málo lidí dělá to, co mají opravdu rádi. Přijde mi, že kořeny této neradosti z práce se dají úplně nejlíp vystupovat nebo najít v rodině, jo? Že rodina byla vlastně svým způsobem taková naše první firma, kde táta s mámou byli naši první šéfové, sourozenci, první kolegové, soused, první konkurence, nebo sourozenci, konkurence, podle toho, jak to člověk měl. A že právě tam jsme se naučili přistupovat k práci, tak jak k ní přistupujeme, obecně k životu. A jedna z věcí, kterou já jsem v rámci svého snažení udělal, tak je to, že jsem napsal knihu Peníze nebo život, se ta knížka jmenuje, s podtitulkem Jak přestat vydělávat na život a začít i v práci žít. A součástí této knihy je samozřejmě i jakási analýza toho, na čem tradiční rodina staví. Já jsem tu kapitolu věnovanou rodině nazval Mýty a pověry naší první firmy, protože v té první firmě, v té rodině je řada faktů a pravd, tak jak to chápem, který si předáváme z generace na generaci a který prostě považujeme za daný, že spousta z nás je vůbec nespochybňuje a přitom do velké míry omezují lidskou schopnost dělat to, v čem je člověk dobrý a v čem by člověk měl být užitečný pro ostatní. A já jsem se rozhodl, že zkusím udělat takový malý videoseriál o 8 dílech, protože mám 8 mýtů. S tím, že bych dneska začal mýtem číslo 1, který je o skutečnosti a o tom, jak tu skutečnost vnímáme, o tom, jak jsme se díky tomu, že jsme vyrostli v tradiční rodině, většina z nás, tak jak jsme se naučili to, co je kolem nás, chápat a vnímat a dávat do slov. Tak a zkusím to přečíst, tak jak byste se to dočetli tady na těch několika stranách a je tam pár míst, kde si myslím, že by mohlo k tomu něco napadnout, tak s dovolením k tomu dodám i nějaký komentář. Tak, mýtus číslo 1, tak to je a tak to není. Tak se ta kapitolka jmenuje. Rodíme se do světa, ve kterém je pro nás všechno nové. Zprvu jsme jako uvytržení ze všech těch stvoření a věcí okolo nás. Pak ale přijde rodič nebo jiný dospělý a začne tato stvoření okolo nás pojmenovávat. Anthony de Mello ve své knize Bdělost to popisuje zhruba následovně. Dítě zprvu nedokáže otrhnout oči například od té opeřené živé bytosti za oknem. Jenomže dospělý v dobré víře vychovat své dítě ukáže na to fascinující, poskakující něco a řekne, to je vrabec. Vidět znamená v našem světě mnohdy znát a znát znamená možnost věnovat se dalším věcem. Proč zkoumat něco, co už známe? Možná jste si všimli, že říkáme, znáš tu knihu, znáš ten film, znáš tu zemi a v podstatě tím myslíme, četl si, byl si tam, viděl si to, jo, že jednou zažít, jednou přečíst, jednou uvidět pro nás už znamená vlastně znát, že to máme odškrtlý, jo, vrabec to znám, květináč znám, sporák znám, kniha znám, co dalšího ještě, kde je? Od chvíle, kdy tomu dítě uvěří, že to něco je vrabec, že to něco je socha, že to něco je XYZ, začne přicházet o svou vrozenou zvídavost a vrabce už v podstatě nikdy neuvidí. Proč by mělo, když už ho zná? Čím častěji tomu tak bude, tím více začne cítit něco, čemu my dospělí říkáme nuda. Relativně logická věc, když už vlastně máte všechno odškrtlý, už jste to všechno někdy viděli, máte pocit, tak samozřejmě chcete vidět nové věci, zažít nové zážitky, dělat něco, co jste ještě nedělali, protože to všechno už vlastně znáte, myslíte si, protože už jsme to jednou někde zahlídli a máme pocit, že ono to je furt stejný a my jsme furt stejný, naše vnímání je furt stejný. Protože jsme se narodili do světa, ve kterém je nám vše nové, vybavila nás příroda jednou důležitou vlastností. A tou vlastností je zvídavost.
Otázku, proč dovedou děti ve věku 3 až 6 let položit údajně až 400krát denně. Teď si vemte, kolikrát tuto otázku si položí nebo položí někomu jinému průměrný dospělý člověk. Neporovnatelně méně. Pokud je máte na blízku, zaposlouchejte se. Proč je skvělá otázka? V životě možná ta nejdůležitější. Dokáže odkrýt hloubku, otevřít obzory, podívat se na starou skutečnost novýma očima a opravdu porozumět a posunout se tak dál. Nicméně se zdá, že i v tomto případě má mince dvě strany. Proč? Sebou sice přináší nové obzory, ale tím narušuje ty stávající. Představte si, co by se stalo, kdybychom se začali opravdu poctivě ptát na tyto věci. Proč pracujeme od pondělí do pátku? Proč jsou ve vedení firem či vysoké politice v zásadě jenom muži? Proč je průměrný plat manažera státního podniku několikanásobkem mzdy průměrného platu učitele ve státní škole? Proč je v médiích taková záplava negativních zpráv? Proč tak často studujeme něco, co nás nebaví, jen proto, abychom dostali kousek papíru? Přišli bychom na to, že mnohé zvyklosti už nemají opodstatnění a že některé věci už nejenom, že nedávají smysl, ale že třeba dokonce obrovsky škodí. Pokud bychom se po vzoru malých dětí začali všichni ptát proč, nezůstal by kámen na kameni. Způsobilo by to revoluci. Život by se změnil k nepoznání. Řekl bych, že si to většina lidí někde uvnitř velmi dobře uvědomuje, ale nejspíše strach ze ztráty starých pořádků nás tlačí do trvalé opozice a obrany. Je to, jako bychom v extrémním případě s dětmi hráli volejbal. Kdykoliv od nich letí míč, to znamená otázka proč, nebo jiná zvídavá otázka, nejeden dospělý vyskočí jako blokař s jediným cílem. Nepustit ani jeden míč na svoji polovinu. Jde o to vyhrát zápas. Nepřipustit diskuzi. Zde je několik příkladů oblíbených blokařů. Podle mě byste dali dohromady x dalších. Bez diskuze. Protože proto. Proč? Pro slepičí kloč. Proč? Protože jsem řekl. Kdo se moc ptá, moc se dozví. Už dost těch hloupých otázek. Jsi zvědavý, budeš brzo starý. To je moje nejoblíbenější. Vůbec jsem je nepochopil. Tyhle řeči tady vůbec nikoho nezajímají, anebo ještě horší varianta, na tebe tady není vůbec nikdo zvědavý. To je, vemte si, jako kolikrát jsme nějakou variantu tohoto prohlášení dětství zaslechli. Ještě jednu otázku a dám ti důvod se ptát. Pokud jste viděli Včelku Máju, možná si vzpomenete, tam taková postava, slečna Kassandra, tak jejím oblíbeným bonmotem bylo: nemám ráda zvědavé děti. Kamarád si mi nedávno postěžoval, že paní učitelka jeho synovi na základní škole dala poznámku za to, že se pořád ptal proč. Tak tohle 21. století, poznámka za to, že se dítě ptá proč, to je zajímavé. Blokování mnoha dospělých je tak vytrvalé, že okolo 6-7 let začneme svět proč nevědomky opouštět. Koho by bavilo střílet míče do dlaní blokařů a neustále prohrávat. A tak se stane, že se jednoho rána probudíme ve světě jak. Všechno je nám jasné, už se neptáme, proč se děje to či ono. I když nás to třeba někdy uvnitř zajímá, nezeptáme se. Za svůj dětský život jsme slyšeli tisíckrát, že nemáme obtěžovat zbytečnými otázkami. Navíc jsme se umění blokovat naučili od svých rodičů stejně dobře, jako se to oni před lety naučili od svých. Už nepálíme míče. Místo toho sedíme na střídačce, případně stojíme na blocích. Shakespeare říkal, že nic není dobré nebo špatné. To z toho dělá až naše přemýšlení. Většina rodičů však nálepkuje všechno, co okolo sebe vidí, přesně tak, jak to dělali jejich rodiče. A tyto nálepky potom spojují velmi často se slovíčkem být. Čím dogmatičtěji to dělají, tím spíše vychovají dítě, pro které bude důležité vědět, mít pravdu, ale lpět na tom, jak to je nebo jak to není, nežli dítě, které by se zajímalo o pohledy a názory druhých lidí. Já k tomu mám takovou ukázku nebo hru, kterou občas taky s lidma dělám. Já mám pocit, že to mám od psychologa jménem Piaget, který testoval především chování dětí. Tak podívejte se, jakou barvu vidíte. Předpokládám, že modrou. Když to otočím, předpokládám, že vidíte žlutou. Ano? Tak teď to otočíme na zpátek.
Vy vidíte modrou, já žlutou. Ano? Tak. Tak teďka, pokud byste byli děti do 5 let, a já bych se vás zeptal, jakou vidím barvu, to znamená já, jakou vidím barvu, tak valná většina z vás by odpověděla modrou. A to proto, že malí děti nejsou schopní si představit perspektivu druhého člověka. Jo? Že pokud vidíte vy modrou, tak si myslíte, že i já vidím modrou, přestože jste předtím viděli žlutou. Teď podle mý zkušenosti úplně stejně reaguje až 95% dospělých. Vědci proto vymysleli termín ontologická arogance, to znamená trvání na svým vnímání, chápání, respektive to, že si člověk to svý vnímání splete s tím, jak to prostě je. Pěkný termín možná pro tenhle ten způsob vnímání světa je taky pravdařství, to znamená trvání na pravdě. Tak, zpátky k textu. Připustit odlišný názor a tím se dobrat skutečného poznání bude pro takové dítě velmi obtížné. Každému z nás jsou povědomé věty, kterými si tento mýtus předáváme. To ví každý. To je přeci jasné. To je pravda, to není pravda. Cože? Ty to nevíš. Tak myslíš nebo víš? Já všem myslím si, jak je strašně důležitý v naší kultuře vědět. To bys už měla vědět. Myslet znamená pendrek vědět. V minulosti mělo toto dogmatické lpění na popisu světa okolo nás svůj význam. Schopnost rozlišit bezpečí od nebezpečí bylo otázkou život a smrti. Dobro bylo dobro, zlo bylo zlo. Označit slovy to, co se děje okolo nás, mělo, stejně jako označování zboží cenovkami, klíčový význam pro schodu, a tedy spolupráci uvnitř kmene a v konečném důsledku pro přežití. Nebyl čas, snad ani důvod, jít do hloubky a zkoumat svět okolo. A hlavně to bylo život ohrožující. Díky vědcům i filozofům víme, že skutečnost je jedna věc a to, jak ji mysl vnímá, je věc druhá. Mám několik oblíbených her, kterými si tuhle pravdu vždy rád připomenu. Při jedné z nich požádám lidi, aby zavřeli oči a na prstech ruky či rukou ukázali, kolik lidí v místnosti má na sobě například brýle, něco červeného nebo vousy. A ať je to 5 nebo 20 člená skupina, ještě ani jednou se nestalo, že by se všichni v místnosti shodli. To si schválně zkuste, někdy je to fakt legrace. U další hry začnu tím, že lidi požádám, aby si vzali list papíru a ten ohnuli. Já to schválně zkusím, abych to jenom nečet. Takže instrukce, já to radši nebudu dělat před váma, budu to dělat dole. Takže pokud si to chcete zkusit, stopněte si video, přineste si papír a pak jeďte se mnou. Takže zohněte papír a utrhněte pravý horní roh. Znovu zohněte papír a utrhněte levý horní roh. Znovu zohněte papír, utrhněte pravý dolní roh. A naposledy zohněte papír a utrhněte levý dolní roh, což už bývá složitý, takže já to s dovolením koušu. A až to budete mít, papír rozbalte. A teď, ať vás je v místnosti 10 nebo 500, tak vám garantuju, že tam nebudete mít prakticky nikoho, kdo by měl stejně roztrhaný papír, jak máte vy. Co tato hra ukazuje, je to, že každý ten svět vidíme prostě svýma očima, každý to prostě přeceďujeme přes svý filtry. Já se teď vrátím k textu a přečtu to. A tou první hrou se snažím ukázat, že z toho všeho, co se okolo nás děje, vidíme každý pouze malý výsek. Dříve to bylo něco, co jsme potřebovali k přežití, dnes to, co hledáme nebo co nás z nějakého důvodu zajímá. Druhá hra nám může připomenout, že i to málo, co vnímáme, si každý přebíráme po svém. Podle našich mentálních map, paradigmat, podle osobnosti nebo podle toho, jak fungují naše smysly. Co vidíme, není tedy to, co je, nýbrž to, co vnímáme. Tohle je přijde úplně klíčová věta tohohle toho prvního mýtu. Co vidíme, není to, co je, nýbrž to, co vnímáme. Co vidíme svýma očima v danou chvíli, na daném místě, cedíme přes svoje dosavadní zkušenosti, vzpomínky a další filtry, takzvané filtry, které pak fungují jako dokonalé brýle. A jako každé jiné brýle, je nemůžeme vidět do chvíle,
než nás na ně někdo upozorní, nebo než se sami poprvé uvidíme v zrcadle. Čím více si pleteme skutečnost s jejím vnímáním, což je problém, který je důsledkem tohoto mýtu, že si pleteme skutečnost s jejím vnímáním, čím snadněji uvěříme mýtu o tom, že věci jsou X a nejsou Y, tím nevyhnutelněji naši vrozenou potřebu klást otázky a zvídat vystřídá potřeba mít pravdu. Do našeho života vstoupí porovnávání a konflikty střídané nudou. Nudou, protože to vlastně všechno známe, protože vidět začneme chápat, že to znamená, že to už prostě nepotřebujeme zkoumat. A konflikty vyplývají z toho, že pokud se na svět začnete dívat tak, že prostě to je modrý, tak logicky potkáte někoho, kdo to má žlutý, nebo bílý, nebo oranžový. A místo toho, abyste si vzájemně porozuměli a posunuli se někam k nějakému novému poznání společně, tak se budete prostě dohadovat o tom, kdo má pravdu a prostě v zásadě mrhat časem. Bez otázek, bez snahy porozumět skutečnému chodu věcí, není svět postavený na vlastním talentu a vášni dost dobře možný. Tečka. Mýtus číslo 1 z knihy Peníze nebo život. Jak přestat vydělávat na život a začít i v práci žít. Mějte se hezky, pokud vás na tom cokoliv zaujme, prosím do komentářů a já se brzo vozvu s mýtem číslo 2, který se jmenuje Normální, hodné a zlobivé děti. Mějte se hezky, ahoj.